Tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. No a než se pustím do vykládání pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, tak vytáhnu jednu kartu pro nás všechny. Tak. Co je všechno tak jakoby společné pro nás? Co budeme řešit? Tak, Ciáš. A Ciáš nám říká, je vhodný čas udělat změnu. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. Jsi odrazem větší skutečnosti. Zboř ustrnulé struktury a vztahy. Navazuj nové kontakty. Najdi nové místo pro sebe. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. Tak, to máme společné pro měsíc duben. A řekl bych, že ten Ciáš mi dává jasnou informaci o tom, že přichází jaro. Jednak má krásné barvy, žlutou, zelenou. Já v nich cítím příslib energie a i léčení. No a samozřejmě je tady i to světelné pojetí sebe sama. Máme tady i klíčová slova vodítko, cesta světla, význam slov. A já v tom cítím takové znovu zrození. Po té dlouhé zimě, po té, co jsme vyčerpali své vnitřní zdroje, teď prostě přijde čas, kdy se ponoříme, že chodíme říct do termálního pramenu, do nějakého zřídla naší duše. Navazuj nové kontakty. Nelpi na těch starých. Tak se snažil navázat vztah s určitými lidmi a ti lidé nereagovali, anebo neměli čas, anebo se zrovna nenudili, jednoduše řečeno. A najdi si nové, přátelé. A když tady ty informace čtu a když je takhle předestírám, tak mi přijdou najednou strašně hloupé. Jako kdyby jste to všechno už věděli. Tak proč to potřebujete slyšet od karet? No. Někdy máme dojem, že ty karty jako kdyby měly říct něco závažného. Jako kdyby měly sdělit něco, co nevíme. Co nevíme, asi by nám ten kartář přece měl povědět. Něco, co nevíme. Ne to, co už je tak jako obvěz. Tak jasný. Takže nenechte se zmást tím, že ty karty neříkají nic, co by vás mělo překvapit. Oni vám můžou něco potvrdit. Ale já bych neřekl, že na druhé straně sedí někdo, kdo chce něco potvrdit. Neúnavně pracuj, efektivně, cíleně. To se nemoc dobře poslouchá, zvlášť když po té dlouhé zimě nemáme tu energii. Máme pocit, že jsme vychlem staní, jako že vlastně jsme takový kohoutek, z něhož neteče žádná voda. Jsi odrazem větší skutečnosti. To, že z tebe neteče teď voda, ještě neznamená, že to je špatně. To teď tak může být nastavený. Můžeš si říct, budu pracovat celý týden, pak sedneš k počítači, vyteče z tebe všechno, co tam bylo a ty u toho počítače začneš usínat, pak tě to vtáhne do postele, ty spíš celý den, spíš dva dny, mluvím ze své zkušenosti. No a nakonec se zdá, že jsme selhali. Tak, už začíná jaro, všichni mají energii kolem mě, jenom já jsem pořád prázdný, já jsem pořád bez energie. Jak to všichni ostatní dělají? Jak to, že tam ten se jede projet na kole, tam ten jede někam na výlet? No, v mém osobním nastavení je to tak, že
A říkám v mém osobním nastavení, ale my víme, že se jedná o nějaký odraz větší skutečnosti. To, že někdo energii má, může znamenat, že právě teď má příděl energie. Jo? A je to jako když mnichové tamhle bodgaji budou dělat meditaci pokory a budou chtít, aby je dodělal i ten stoletý stařeček spolu s nima, aby ji dotáhnul do konce, tak vlastně se o něj, tak se o tu svoji energii podělí s tím stařečkem. No a my tady prostě jedeme a 100% furt a dokazujeme si, jak jsme skvělí, jak jsme úžasní, tohle jsme zvládli, tohle jsme dokázali, ale zapomínáme na environment, na to prostředí, které sdílíme, energetické prostředí, které sdílíme s druhými lidmi. A chodí mi říct, že jsme tak trošku skoupí. Jo, skoupí v tom, co dáme ze sebe těm druhým lidem, nebo jakou část energie odevzdáme do celku. Takže nám chybí laskavost, chybí nám tolerance, chybí nám milost. To mi tam chybí, hodně milost. Jakože se ladím na nějaké osobní úspěchy, na osobní zisky, ale neladím se na to, že bych mohl dělat něco z milosti. Ne proto, že mi tadyhle kalkulačka vnitřní řekla, no tak teď můžeš, protože. Takže i když nám tady nepadl Zene Hegel, který vlastně v Andělích hvězdného Avalonu poukazuje na tu milost, tak ten Ciáš jako kdyby nás k té milosti vedl. Proto to vodítko. Jo, Ciáš přináší nějaké vodítko. Potřebujeme se něčeho chytit, podle něčeho jít, tak se zkuste držet milosti. Dobré je třeba po probuzení se na tu milost naladit. Je to někde hlouběji, než leží naše ego. To znamená, mojí konstantní prací by mělo být dohloubat se jako nějaký horník, třeba do hlouby svého srdce a najít tam tu milost, prostě ji někde vykutlat, někde tam ji mám schovanou, já to vím, někde uvnitř sebe tu milost mám a já ji tam najdu. A až ji najdu, tak teprve vstanu z té postele. No, musíte si dát pozor, aby se tam neleželi 2 hodiny, takže by to chtělo určitou vytrvalost v tom každodenním plánu. Jakože každý den se pokusím tu milost najít v sobě. A pak s ní vlastně jít, s ní, v ní být celý den. A pak bude to, že budete chtít udělat změnu o něčem jiném. Je vhodný čas udělat změnu. Co když je to tato změna? Co když to není změna, kterou jste mysleli, že máte udělat zvnějšku? Pak to neúnavně pracuj, efektivně a cíleně, bude mít taky jinou kvalitu, protože to bude něco v duchu, už vím, co mám dělat, už vím, co je mé poslání, už vím, jaký je můj směr, kudy, co. A já teď tou cestou půjdu v milosti, takže pak ta neúnavnost má jinou kvalitu, než to honem, rychle musím něčeho dosáhnout. Tak taková ta nabuzenost ve smyslu toho, jak my vnímáme tu neúnavnost. Efektivnost pak nebude, že jsem efektivní a vlastně zvyšuju svoje obrátky. Budu efektivní, ale budu v milosti. Půjdu tou cestou jemněji a svým tempem, které mi vyhovuje. A teď cítím, že si mám odpočinout. Teď cítím, že si mám sednout na té cestě, teď cítím, že mám přidat do kroku, už můžu zpomalit. Je to takové, jako, že si užívám tu cestu a přesto je to efektivní. To znamená, nedělám nějaké zbytečné věci. Jo? A přemýšlím o tom, co dělám, ale jdu v milosti. Cíleně. Cíleně znamená ne, že jdu po něčem skočit, ale já cíleně směřuji k tomu, co má nějaký větší význam. Jo, to cíleně může být, že jdu cestou světla, co znamená, jdu cestou nějaké milosti. A pak si uvědomím, co to znamená být odrazem větší skutečnosti. Pak tam totiž nebude žádné soupeření, nebude tam žádné, že mám konkurenci, nebo něco takového.
Pak si uvědomím, kolik světelných pracovníků jde spolu se mnou. Nebo kolik lidí cestou světla jde se mnou. Nebo kolik lidí v milosti jde se mnou. Kolik lidí jde v laskavosti spolu se mnou. Chodí mi říct, že laskavost, milost, to jsou slova, která se nejdřív také musím naučit používat. Potřebuji o nich hovořit, potřebuji začleňovat do své mluvy, stejně jako slovo klid. Protože už tím, že to slovo použiju, vlastně nastolím tu vibraci do toho svého života. Zbor ustrnulé struktury a vztahy se tady potom může také jevit trošičku jinak, protože když půjdu v milosti, budu i k sobě víc lásky plnější, budu k sobě víc milostivější a tím vlastně zbořím ustrnulé struktury, co znamená, já nebudu muset něco jít zbourat, nebudu muset zbourat tady to, tamto, ne, ono to jako přirozeně ze mě odpadne. Jo, ale tím, že půjdu v té milosti, tím, že budu v té laskavosti, ze mě spadne to kamení, ta tíha, to něco, co bych za normálních okolností musel odvrtat nebo odkopat krumpáčem. Ustrnulé struktury, nějaké vztahy odejdou. Když půjdu v větší milosti, tak proč by se kolem mě měl tvořit zhluk negativních lidí, jako ve smyslu bezohledných lidí třeba. Jo? Ne. Minimálně se vytvoří prázdno. Maximálně tam přijde někdo v podobné energii. A vztahy, proto i ty vztahy. Struktury, vztahy. Je docela dost možné, že milost vás vyšoupne z práce, ve které máte být, nebo jste chtěli být. Jo? Navazuj nové kontakty, když se cítíš sám na té své cestě, tak vycházej ze svého srdce i s tou energií laskavosti do toho světa. Rozdíl bude, jestli se na zastávce podíváte na člověka tímhle způsobem, anebo se jenom uvolníte a třeba se usmějete. Jo, může vzniknout pocit trapnosti, jo, může vzniknout pocit, že teď to zrovna nevyšlo, ale dobrý pokus. Ten pokus se počítá. Najdi nové místo pro sebe. Úlevu člověku v nějaké frustrující situaci může přinést to, když si uvědomí, že tam, kde je, nemusí být navždy. Jo, tak teď jsem tady. Teď jsem tady v tomhle městě, v těchto podmínkách, dívám se očima do své reality, tak a to tady chodí, tak a to tady vypadá, nejsem s tím spokojený, tohle změnit můžu, tohle změnit nemůžu, ale co, třeba tady nemám být celých 20 let dalšího mého života, ale třeba jenom 15 nebo 10 nebo 5, třeba na té své cestě se posunu kupředu nebo se posunu na jiné místo. A teď je otázka na jaké, o jakém místě já vlastně s ním. Takže ten cíl, jako kdybych chtěl, abych si i pro svoje vyzařování našel i nějaké vhodné místo. Ve svém duchu samozřejmě. Jo, třeba mi pomůže představit si, že žiju v Egyptě, nebo mě pomůže, že si představu, že budu žít v Brně, nebo mě bude těšit, že ve své představě žiju na horách. Jo, každému tam může přijít trošičku něco jiného, co sedne jako přímo vám. Světelné pojetí sebe sama ti pomůže objasnit smysl tvého bytí. A tady se už hovoří o nějakém iniciačním rituálu, jako třeba přijetí duchovního jména. Pokud byste měli zájem, můžete mrknout ke mně na stránky. Jo? A můžu vám zprostředkovat i duchovní jméno. Ale může to být i duchovní jméno, které přijde vám samotným. Bez snu, vnitřním hlasem. Světelné pojetí je vlastně přijetí toho mandátu. Aha. Po mně se teď chce, abych byl ve světle. Abych byl pod ochranou tohoto svého duchovního jména. Takže to světelné pojetí sebe sama vám odhalí něco víc, ještě v souladu s časem, ještě v souladu s tím, jak půjdete tím životem a jaké informace, jaké zkušenosti s tím světelným pojetím sebe sama získáte. No je jednoduché říct,
A ten se schovává za duchovní jméno. A ten ani neví, proč ho má. Je jednoduché schodit nebo se snažit strhnout masku nebo schodit někoho, kdo pracuje duchovně, nebo je jednoduché to udělat. Ale zajímavé by bylo nejdřív si tou zkušeností sám projít a pak si jako sám pro sebe vyhodnotit, je to teď to, co bych měl udělat, strhnout důležitost toho člověka tím, že ho zesměšním, nebo tím, že mu nedovolím, nebo nedopřeju jeho jméno, ku příkladu. Jo? A chodí mi, že i v tom duchovním světě je určitá netolerance. Netolerance jeden k druhého, zesměšňování jeden druhého, snižování důležitosti a jeden druhého. I mi tam chodí, že tam je právě poměrně dost cítit taková jakoby konkurence, která se projevuje ale třeba tím, že přikládáme důležitost, větší důležitost něčemu, než něčemu jinému. Chodí mi teď říct, a to reiki je dneska už slabý, ku příkladu. Jo, že vlastně jako se chovám konkurenčně, jakože abych vyzdvihl to, co dělám, tak musím schodit něco jiného. To si myslím, že je docela dost silný nešvar v ezoterice. A já bych vlastně měl nejdřív jít sám k sobě, uvědomit si svoji cestu, kterou jdu, cestu světla, uvědomit si svoje světelné pojetí sebe sama. A pak čistě jenom respektovat cestu druhých lidí, protože pravda a není jenom jedna, není jedna správná víra, není jenom jeden správný Bůh. Každý máme nějaké vnitřní naladění, vnitřní kompas, který nás někam vede k něčemu, co vnímáme jako svoji pravdu, pravdu svého srdce. Jo. A pravda z našeho srdce je něco, s čím třeba druzí lidé velmi rádi bojují, protože si myslí, že potřebují nás vyvést z té iluze, v jaké žijeme. Takže nezapomínejte na to, že pravda srdce nemá nic společného s realitou ve smyslu realitou druhých lidí. Pravda mého srdce je zkrátka moje vnitřní pravda, podle které jdu, a souvisí to s nějakým mým vnitřním směřováním na základě světelného pojetí sebe sama. A každý z nás má trošičku jiné světelné pojetí sebe sama. Někdo třeba víc karmické, někdo třeba víc hvězdné, někdo třeba víc zemské, někdo třeba víc čarodějnické. A každého z nás to vede k jiným skupinám lidí, k jiným zkušenostem. Ale to, co máme společné podle toho Ciáše, je vlastně ta milost. Milost, ve které můžeme jít, lehkost, ve které můžeme sdílet. Pochopení jeden pro druhého. Takže to je to, co máme společné jako téma pro nadcházející měsíc. No a teď už se pojďme podívat na to, co vyjeví karty pro jednotlivá znamení. Takže si to užijte. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh, moc jsem se na vás těšil a já už si tady budu míchat chvilinku, já už tady míchám kartičky a podíváme se spolu na to, co zrozence od 14. května do 19. června čeká v měsíci dubnu. Tak, bíci. Tak já se tady trošku uchytávám
protože tady je vidět takové jako pořád naděje, jakože už aby se něco změnilo, už aby bylo líp, už aby se moje finanční situace zlepšila, už abych nemusel počítat, už abych prostě nemusel zvažovat, kéž by se mi podařilo vlastně v téhle věci zvítězit. Čistý záměr, otevřené srdce, to je to, co si stále jako držím, uchovávám a hlavně se soustředím na práci, i když mám dojem, že budu rezignovat, že už toho je na mě moc, že takhle to dál nejde, tak přesto stále si udržuju to otevřené srdce. Je vidět, že něco za sebou zanecháváte. Může to být vaše zdraví, může to být únava, může to být něco, co za sebou tahnete, protože ten rytíř mečů samozřejmě jde neochvějně za svým cílem, ale už přetahuje nějaké svoje fyzické možnosti. A navíc to kolo štěstí tady mi nepřijde, že by bylo znakem nějaké šťastné události, spíš jako, že vás dohání nějaké záležitosti, kterým jste nevěnovali dlouhou dobu pozornost. Protože jste třeba řešili finance, že jste potřebovali být v procesu výdělečným. Nicméně je tady zajímavá ještě tahleta karta, jako když ji vezmu sám o sobě, že může přinést nějaké nečekané požehnání. I když tady vůbec není tu kartu k čemu vztáhnout. Jo, k čemu bych mohl tady tu smlouvu vztáhnout, když se tady nehovoří o partnerství, když se tady nehovoří doslova do písmene o nějaké práci. Dobře. Mohl by to být o tom, že rozvazuju, protože tady máme rezignaci, rozvazuju nějaký složitý pracovní poměr. Abych konečně dal do pořádku nějaké své zdravotní záležitosti. Na druhou stranu, ještě tady máme to eso mečů, může představovat nějaké vítězství, nějaký triumf v něčem, o co mi dlouho šlo. Ale to mi přijde, že vám nadržuju trošku, protože jsem sám bík. Podíváme se do kartiček, co k tomu mají co povědět. Nepřijde mi to konzistentní, ten výklad. Jo, přijde mi takový, že se to hodně děje, já tam stojím jak topáže kalichů a čekám. Já prosím, prosím, trochu lásky, prosím, prosím, trochu peněz, prosím, prosím. Jakože tu pořád prosíte o něco. Ale vlastně, jako kdyby se váš kalich ničím neplnil. Na druhou stranu tohle z toho může být ten pomyslný kalich a může vám tam něco skutečně teď cinknout. Co? To se možná dozvíme teď, uvidíme. Co by tam tak mohlo cinknout? Vztah? Mohl by tady, no, vztah? Vztah s někým v kvalitách štíra. A ano, něco pracovního. I pracovní smlouvička by to mohla být. Takže vztah nebo práce? A máte to tady potvrzení těma kartama. Přičemž je to jako každodenní práce, jo? Že to není jako nějaká nárazová zábava. No a proč by to nemohla být zábava? Trošku mi přijde, že to bylo postavené jako starost. No ještě tak nějaký vztah, no ještě tak nějakou novou práci. Wow, super, mám nový vztah, wow, super, mám novou práci, to bude úžasný, to bude skvělý, to si prostě užiju, to bude zábava. Jakože musíte proměnit trošičku svou vnitřní energii. Zajímavé je, že se mi teď páže kalichu vztahuje k tomuto pážeti. A toto páže stejně tak, jak jsem tady hovořil o čistém záměru, nám čistý záměr potvrzuje tím, že tady máme takhle panu Marii v rohu. Takže je tady skutečně vidět, že odměny a vítězství získává a kdo? Bík. Máme tady bíka.
skutečně získává odměnu ten býh, který měl a má čistý záměr v tom, co dělá. Ať se jedná o cokoliv. Takže skutečně býci, vy tady máte jako odměnu za své čisté záměry. Čas. A je to už jenom otázkou času, takže ten duben se zdá jako zřejmě tím správným měsícem pro vás. Padlý anděl. No já bych vám to moc přál, stejně jako bych to přál sám sobě. Tobě, co by to bylo, abych to nepřál sám sobě, co? Tak. Bastián. A Bastián ukazuje na potřebu být, cítit se dobře ve svém těle. A také na určitou dávku fantazie. A také na veliké dobrodružství, které se vlastně před vámi otevírá. Dobrodružství, ke kterému musíte sebrat odvahu. Zajímavé je, že teď mi dřív než obvykle chodí, že je důležité, jak je oblečený. Jak má tu kšiltovku, má přes rameno tašku a má v ruce, v pravé ruce má rukavici, drží rukavici. Jde přírodou. A mně chodí, že se máte otevřít dobrodružství ve svém každodenním životě. A chodí mi to skrze procházky přírodou. Procházky přírodou. Jdu za dobrodružstvím, ať to znamená cokoliv. A to dobrodružství můžu absolvovat úplně v klidu sám. A jestli tam někdo má být se mnou, tak ho potkám. A nebo se ke mně přidá, že to nemusím vymýšlet. Ale chodí mi pod tím Bastiánem, že vlastně k němu přistoupí to, co potřebuje. A mám tady kartu já sám. Já sám, což je i hodně o sexualitě. Je to hodně o vybití sexuální energie. Princip nahoře, záměr. Já potřebuji mít čistý záměr. To tady pořád, vidíte to? Jako to tady se po vás chce mít čistý záměr. Princip dole, dobře míněná rada. Zřejmě dostanete dobře míněnou radu. A převrácení ideje je syntéza a vy ji převrátíte, abyste mohli být zase sami. No, mě pod tou kartou chodí jedna věc, že tak, jak jsem hovořil o sexualitě, že je důležité si pod touto kartou uvědomit, že je rozdíl mezi promiskuitou a promiskuitou. Ve smyslu, jak se jeví promiskuita, když naším vnitřním motivem je bolest, a jak se jeví promiskuita, když je za ní skrytá láska k sexu a k milování. Jaký je v tom rozdíl? Cítím v tom rozdíl v odpovědném přístupu. Zdá se, že si budete muset trošičku naordinovat svoji léčbu sami. A karta já sám poukazuje také na nějaké zdravotní problémy, které můžete řešit delší dobu. Tak, jak jsem hovořil tady o tom, které budete muset řešit sami svou osobitou cestou. Ale na druhou stranu z těch karet mám moc hezký pocit, že si stále udržujete svůj čistý záměr a na ten vesmír reaguje. Že duben bude vlastně měsícem takových, nechci říct drobných, ale spíš významných požehnání, skrytých v cestě, kterou jdu sám. No já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.